Dobrý den, já jsem Martina Štikarovská a vítám vás u dnešního videa Včelka. V tomto videu si ukážeme, jak si vytvořit účet nebo registrovat se v aplikaci Včelka, která je skvělá pro výuku čtení a také ji oceníte v současné době online výuky. Pojďme se podívat na tu naši registraci. Přejdeme tedy na stránky www.včelka.cz. Na úvodní obrazovce vpravo nahoře vidíte červené tlačítko Vstup do aplikace. Po zadání našeho e-mailu systém ověří, jestli už tato mailová adresa nebyla zaevidována ve Včelce a jestli už nemáte u ní účet vytvořený. Stisknu pokračovat. A je to v pořádku, můžeme se registrovat, takže já zadám svoje křestní jméno, příjmení a vypíšu si také heslo. Dáme pokračovat. Vyberu, jako kdo budu Včelku používat, takže zadám jako učitel. Ale možnost mají také speciální pedagogové, rodiče a dokonce i studenti. Stisknu pokračovat. Po přečtení všech podmínek používání Včelky zaklikám souhlasím a dám vytvořit účet. A v tuhle chvíli už se nám ten účet generuje a my máme přístup ke všem cvičením, můžeme pozvat rodiče a přidávat si čtenáře. Teď si ještě ukážeme něco užitečného. Vpravo nahoře přes ozubené kolečko se odhlásím a přejdu na stránku včelka.cz. Pokud byste měli ve škole v plánu dělat nějaké cvičení ze včelky na interaktivní tabuli a zapomněli byste své přihlašovací údaje a nechtěli to řešit před dětmi, tak můžete využít právě vstup pro školy. Používáte ho tehdy, pokud má škola zaplacenou licenci, to znamená, že v budově školy se takto můžete přihlásit z jakéhokoliv počítače a otevřou se vám právě všechna cvičení. Nebudou tam ale nahráni studenti, čtenáři, které jste si tam vložili ke svému účtu, protože teď právě do toho svého účtu přihlášení nejste. Pokud vám škola vstup pro školy ještě nezařídila, můžete sami skontaktovat Včelku a to buď na tomto telefonu nebo na podpoře přes e-mail a oni vám při zadání IP adresy, což je číslo, které tady svítí zeleně v tomto místě na vašich obrazovkách po stisknutí tlačítka vstup pro školy, tak oni vám vlastně umožní to přihlášení bez uživatelského účtu. Teď už vám děkuji za pozornost, přeju vám, aby se vám se Včelkou dobře pracovalo. Určitě ji sledujte, protože tam budou přibývat další cvičení, a to nejen do češtiny, ale také do španělštiny a angličtiny. U dalšího videa se na vás těším naslyšenou.